Tak zdravím všechny fanoušky všeho možného. Tady jsme pořídili tu mašinu na lakování. Jo, je to Greco, je to z tohle historie, je to, že si to nasává barvu rovnou z kýble a tak. Řeknu vám nějaký svoje dojmy a tedy. To, co píšou o tom, je pravda, že to nepráší, když stříkáš jakoby běžným vzduchem a podobně, ale má to taky svý nevýhody. Já to nevýhody, že tohle než vyčistíš ředidla a podobně, protože my stříkáme polyuretan, tak tě z toho jebne. Jo, to je fakt jako problém. Další věc je ta, že v podstatě tady na té pistoli si nemáš šanci regulovat vzduch, prostě průtok vlastně barvy a tedy, což jsem taky nevěděl, takže jsem docela nadšený s tím, že udělá to sice velký metry, neříkám nic, ale má to zase jako svoje mínusy, takže pokud děláš nějakou takovouhle práci, musíš samozřejmě vědět, že většina z těch mašin je na vodoředitelné barvy a na polyuretan už to stojí docela peníze a není to vtipný. Takže za mě vzduch je pořád takový dobrý, dá se s ním dělat jako super a záleží. Prostě je to na každém, ale zjišťuji si informace, ne všechno, co je psané, je dobrý, takže na něco je to super, na něco to má své mouchy a je potřeba vědět, na co to potřebuješ. Jo, my třeba jedeme teďka tuhle ty barvy od Hemplu, je to teda jako mazec, je to kurňa kvalitní barva, normálně tůžo a jedem, takže zdar.